To necháme to vodu, to tam píšu. No, proto. No nejdi tam strč hlavu, jako zavesem hlavou a nohy si šopně odstaň. Ale já ten klidím, nebudem to doví a budeš to sám držet. Ale pojďte to někdo na tohle. Pozorku bylo. No, za. No, já to zavím. A teď musíš první hlavou. Ale nejde nahrávat videa na Facebook, to je právě to. Já to tam hodím. A nebo bys ty nohy strčí jakoby do kabiny těma dýskama tam. Že to zase by nebylo místo na sedačkách. Když zavírá, auto volí. Vypadej za jich. A nedovírej se, no, nechci to takhle. To jede, zapadete si na svým kolegyňku, jinak to nechci. No já do Amerikovi já chvíli nejdu. Komukoliv, hodněte. Já jdu dopředu. Hele. Běž dopředu do Ameriku Queen. Musím úplně nemačkat. Tam nevejde. Vezmu tady Jeníčka, no, tak bez tam půjde. Když už je chudák, Když vedle Jeníčka, na tebe se moc nebude. ale dopředu bychom měli dva. Já tam jdu. Hej, Dominiku, máme tašku, prosím tě.